Rozsevky jsou malé jednobuněčné řasy s křemečitou schránkou. Mnohým tento organismus nic neříká, jejich důležitost je ale nespochybnitelná. Produkují totiž více kyslíku než deštné pralesy. Na Antarktidě je zkoumá Barbora Chatová. My je sice nevidíme pouhým okem, ale pro nás jsou důležité, že ve chvíli, kdyby docházelo k nějaké globální změně klimatu a ledovce se roztopily, tak s ledovci se roztopí a uhynou právě i rozsivky a mohlo by razantně klesnout procento kyslíku v atmosféře. Barbora na Antarktidu vyjela v rámci expedice výzkumníků Přírodovědecké fakulty. Ti tam vedle rozsivek zkoumali ledovce, lišejníky nebo mikrobiální flóru tučňáčích a tuleních dutin. Tím, že česká stanice Johanna Gregora Mendla je jednou z mála stanic v daném regionu, tak my máme vlastně jedinečné možnosti popsat a pochopit to, co se v této části Antarktidy děje. Myslím si, že je to určitě i velmi dobrá vizitka české vědy, že je vůbec schopná v těchto podmínkách pracovat. Podstatnou část práce odvádějí vědci přímo v laboratořích na půdě Masarykovy univerzity. Mám svůj terénní mikroskop, kde každý vzorek, když se beru v terénu, tak se na něj rovnou můžu podívat. A pro přípravu trvalých preparátů jsem si převezla spoustu vzorků sem do České republiky. Ta stanice, která je tam k dispozici, čím se roste, není úplně nepodobná nějaké horské chatě a ten terén ani ty klimatické podmínky ve skutečnosti nejsou až o tolik odlišné od třeba naší zimy tady někde na horách. To samozřejmě naprosto kouzelné, hlavně protože na našich horách nepotkáte tuleně, lachtany a tučňáky. Letošní expedice byla doposud tou nejdelší. Výzkumníci na ostrově James Rosse na české výzkumné stanici Johanna Gregora Mendela strávili celých 90 dní. Neletěli totiž jako obvykle z Argentiny, ale k přepravě použili ledoborec, který na ostrov vyplouvá v dalších časových intervalech. Pro Muni TV Anastasia Kryušenko a Tereza Dvořáková.